Ovčák Byl jeden ovčák, pásl ovce na salaši, ale byl už starý. Na zimu, když svedli ovce do roviny, řekl mu pán, že ho už nepotřebuje, aby si šel kam chce. Ovčák naříkal, kam prý má jít, když je tak starý a nezastane už žádnou práci, ale pán se rozlobil. Co mi je do toho, jdi si kam chceš, třeba ke všem čertům. Ovčák šel, toulal se krajem, byla mu zima, pomyslel si. Raději, kdyby mne vzal čert, v pekle bych se aspoň ohral. Jen vzpomněl čerta, už se tu hrabe zroští, kulhá, vrtí ocasem. Dobře tak, ovčáku, že jsi nevzpomněl. mne vzpomněl. Pojď se mnou, budeš mít málo práce, dobré živobytí na zimu a z jara uvidíme, jak se ti zalíbí. Ovčákovi bylo jedno, má sloužit čertu nebo zlému pánu, jen když někde zimu přežije. Šel s čertem. Čert ho vedl, šli až došli na zelenou louku k pekelným vratům. V pekle vysely na řetězech měděné kotle. Pod kotly hořel oheň. V kotlích se vařila pohanková kaše. Kolem se hemžili čerti. Přikládali, dmíchali, kaší míchali. Čert dovedl ovčáka hluboko dozadu do tmavého kouta. Tam mu ukázal lože a poručil mu pod třemi kotly pilně přikládat. Rozhrabávat oheň denně třikrát míchat kaši železným pístem. Ovčák se potěšil, že je to lehká práce. Zhodil kožich na lože, běžel pro dříví a topil jako pod komínem. Hrabal po hrabáčem, že lítali jiskry ke stropu a vrtěl v kotlích pístem, až se kaše vařila klokotem. Ale když tak míchá, poslouchá, jak to šumí, sičí, bublá, zdálo se mu, že slyší v tom klokotání tenké hlásky, jako když se rojí včely. Poslouchá, poslouchá, hlásky jako by úpěly, žalovaly, prosily. Podivil se, co to je. Nahnul se nad jeden kotel a tu slyší. Smiluj se nad námi, vyslyš nás, zmuk pekelných, vysvoboď nás, pane. Ovčák se lekl, jako by ho už tklhat, pustil píst, vlezl na lože a celý se třásl. Tož takové to je, brachu ale po chvíli se vzpamatoval. Eh, co, když jsem se zavázal, musím sloužit, aspoň těm dušičkám v očistci ulehčím. Chodil pilně pro dříví, ale házel je do kouta, hrabal po hrabáčem víc popelu než v ohni a když míchal, tlačil píst ke kraji, aby těmi dušičkami nehýbal. Po čase úpění ustávalo, kaše jen tiše bublala, jako by dušičky děkovali, že jim ovčák ulehčil jejich trápení. Ovčákovi bylo v pekle dobře. Jedl, pil, spal, svou práci zastal levou rukou. Ale když se blížilo jaro, počal rozmýšlet, že se přece jen zapsal čertu. Bál se, aby mu to nebylo počítano za hřích. A přemýšlel, jak by nějakou tu dušičku vyvedl z pekla, aby se to čerti nedozvěděli. Oblékl si kožich, vymlouval se čertům, že už je starý, že mu je i v pekle zima. A jak se tak otáčel kolem těch kotlů, ty cípy kožichu se namáčely do kaše a jáhly se chytaly a lepily na ovčích chlupech. A každá ta jáhla to byla jedna dušička z očistce. Do jara jich bylo na obrubě kožichu tlustá kůra. Z jara přišel chromý čert a prohlížel ovčákovu práci. Zdálo se mu, že té kaše ubilo. Ovčák se ale bránil, že se kaše svařila. Čert se ptal, co žádá, a nabízel, aby v pekle zůstal, že mu přidají pomocníka. Ale ovčák se chtěl podívat domů, na svět, a za práci nechtěl nic. Tu, že konal pro lásku boží. Čert se otřásl, nabízel mu dukáty. Prý ta ovčáková cena v pekle neplatí. Ale ovčák nechtěl nic, až prý na zimu se vrátí, že se dohodnou. Tak ho propustili spokojem. Ovčák šel a v tu chvíli, jak přešel pekelnou louku, jáhly na kožichu se proměnily v ovečky. Skákali kolem něho, bečeli, lízali ovčákovi ruce a běželi za ním celou cestu až na salaše. Bačové vybíhali z kolib. Divili se, odkud má ten starý ovčák takové stádo. Nikdy neviděli tak krásné ovce. Ovčák zavedl ovce do košiaru, a když se ho vyptávali, kde byl, odkud ty ovce koupil, mlčel, až se konečně rozlobil. U všech čertů jsem byl, jak mě pán posílal, spekla jsem si je přivedl. Bačové se poděsili a po všem kraji povídali, že ten starý ovčák je spřažený s čertem. Ovčákův pán měl krásnou dceru, ale ta dcera byla pyšná a všemi lidmi pohrdala, bohu se rouhala. Až ji čerti odnesli zaživa do pekla, aby se kála. Pán naříkal, kudy chodil, sliboval každému, kdo přivede dceru, že mu ji vyváží zlatem. Ale nebyl, kdo by našel do pekla cestu. Nikdo nechtěl mít nic z čerty. Konečně se pán dozvěděl, že jeho starý ovčák byl u všech čertů a dovedl si z pekla ovce. Šel k němu na salaš. Prosil ho, aby se v pekle přimluvil za jeho dceru a přivedl ji zpátky. Ovčák pána vyslechl a povídá. Když je to tak, připravte mi 300 loket motouzu a živého zajíce. Pán dal ovčákovi chytit živého zajíce a poslal mu motouz. Ovčák schoval motouz se zajícem do kabely, pískl na svého psa Rafaje a dal se na cestu. Však věděl, kudy jít, nikde se neomeškal. Netrvalo dlouho a byl na zelené louce. Když přišel, vytáhl zajíce z kabely, uvázal mu motouz za nohu a pustil ho pást do trávy. Konec motouzu uvázal na kliku u vrat. Sedl si vedle na patník. Vzal z kabely chléb, sír a večeřel. Pozoroval zajíce, jak běhá s motouzem po louce. Za chvíli čerti vyhlíželi z pekla. Hrnuli se ven. A když viděli ovčáka, křičeli – co tu děláš? Proč ten tvůj učedník pobíhá s motouzem po naší louce? Ovčák nic, žvíkal sír. Po chvíli poslal Rafaje. Běž za ním, ať si pospíší. Do večera to musí mít vyměřené. Rafaj letěl za zajícem. Štěkal, honil ho až na kraj louky. Čerti se třásli zvědavostí, co to bude. Ovčák povídá. Ach nic, mám tu postavit kostel, aby se ta pišná dívka u vás měla kde spovídat. Tamhle u kraje bude stát oltář, kolem něho rajská zahrada a sem k vratům dáme svaté pole. Čerti, jak slyšeli o kostele, letěli k Luciferovi. Ten chromí křičí bez dechu. Mistře, je zlé, ten ovčák nám sem přišel stavět kostel. Měřič už měří louku, inženýr ho popichuje, aby si pospíšil. Lucifer vyběhl z pekla ven. Prosil ovčáka, jen a tím nedělá takovou hanbu a že dostane, co si přeje. Ovčák smotal motous, přitáhl zajíce a povídá. Tak dobrá, když tu nechcete mít kostel, dejte mi tu dívku, však jsem si u vás bez tak nevybral za práci. Ale Lucifer se zaklínal, že tu dívku nepustí, že už je jeho nevěstou. Ovčák neřekl nic a křikl na Rafaje. Rafaj hrabej! Rafaj počal hrabat, jen za ním lítala hlína a kamení a čerti řvali. Inženýr už kope základy, běda! Lucifer běžel pro dívku. Přivedli ovčákovi a honem honem, ať už jsou z pekla pryč. Ovčák vzal dívku za ruku, třásla se, skrotla jako ovečka a dali se s Rafajem na cestu. Když přišli domů, pán padl ovčákovi radostí kolem krku, Nabízel mu peníze, zlato, ale ovčák mávl rukou. Na co mi je zlato? Jen mne tady nechte s mými ovcemi, však už nějak dožiju. Ovčák zůstal na salaši a pokojně pásl svoje stádo. Po čase Lucifer v pekle prohlížel svoje knihy a viděl s hrůzou, že mu ubilo duší. Hledal, větřil, až zjistil, že mu chybějí zrovna v těch třech kotlech v koutě, Hned uhodil na chromého čerta, že jim ovčák ukradl duše, ať jde za ním a přivede je zpátky. Čert letěl na salaš. Z dálky vidí, jak ovčák zahání ovce na noc do košiaru a umlouvá se pod lipou o cosi s pocestním stařečkem. Sletěl tam a schoval se do lípy. Slyšel, jak stařeček ty ovce od ovčáka kupuje. Čert se proměnil v řezníka a přidal se k ním. Počal na ovce přihazovat a přemlouval ovčáka, že dá víc než ten starý chudák. Ovčák nic neslíbil, řekl, že se do rána rozmyslí, a pozval je, aby u něho zůstali na noc, že má dobrou večeři. Přinesli jim na pekáči zajíce na smetaně. Krájel, podával. Čert to prohlíží a ptá se: Kmotře, co je to dobrého? Ach, to je ten měřič, co na louce vyměřoval kostel. Když neposlouchal, tak jsem ho utratil, ať aspoň po smrti kužitku. Čert se otřásl, hodil pečení na stůl a už víc nechtěl, že není hladový. Ale v noci se vytratil z kůlny. Napadlo ho: Proč bych zítra ovce platil, když je mohu mít dnes zadarmo? Vlezl do košiaru a chtěl si ty ovce odehnat. Ale ovečky hned ucítili, jakého mají hosta, a bečeli, až Rafaj přiběhl. Chytil čerta za ocas a chřup. Bylo po ocasu. Čert se sotva doškrábal do kůlny zpátky. Celou noc se vrtěl a vzdychal. Ráno ten stařeček povídá ovčákovi. Peníze nemám, ale když mi ty ovce dáš z boží lásky, co si přeješ, to ti vyplním. Čert se obořil na stařečka. Co ty, žebráku, kupuješ, když nemáš zač? Já za ty ovce dobře zaplatím, dám za každou deset dukátů. Otevřel kabelu a vysypal na stůl hromadu zlatých penízů. Stařeček pohleděl na tu hromadu a pravil. Jen jestli ty peníze nejsou falešné. Sáhl do kropenky u dveří, počal kropit peníze svěcenou vodou a postříkal přitom také čerta. Jak kropil, z dukátů zbyly kozí bobky. Čert zařval, vylétl oknem a letěl zpátky do pekla. Křičel na Lucifera už zdaleka. S tím ovčákem nic není, svého měřiče snědl k večeři. Jeho inženýr mi utrhl ocas a jeho kamarád mě postříkal žhavým železem, až mi propálil kůži. Ovčák pravil stařečkovi. Dědečku, já vám ty ovce dám z boží lásky, jen když budu smět jít s nimi tam, kam půjdou. Dědeček svolil a dovedl ovčáka s ovečkami rovnou do nebe.